Vašo. Masocentrum. Dnešní zápas byl daleko lepší než zápas minulý. Odehráli jsme dobrý zápas, co jsme si řekli před zápasem, dodržovali jsme taktiku, kterou jsme chtěli. Jediná věc, která nás dneska trápila, tak bylo proměňování šancí. Až začneme proměňovat ještě šance vyložený, bude to daleko lepší. Já nevím, já asi tím, že vyhrál dneska šťastnější tým a to tak asi všechno. Určitě nevyhrál tým lepší, vyhrál tým, který měl víc štěstí a bohužel se musíme zaměřit na to, abychom dělali méně chyb v rozehrávce, které nás dneska stály vítězství a abychom zakončili lépe do branky, abychom ty šance, které jsme měli, proměnili.